Hudební varianta hry Přihořívá hoří, kterou by děti hrály pořád dokola. Patří, že jo? Tak pojď. Tohle z toho někam schováme. Já ho někam schovám a někdo ho bude z vás hledat. Jo? Kdo je takový? Ty jsi takový šikulá? Tak. Dobře, on se přihlásil první, jo? Tak běž na chvilinku za dveře tamhle a my ho někam schováme. Počkej, já ho schovám a potom ho schováte zase někdo z vás, jo? Tak. Dobře se dívejte, seďte a dívejte se, kde je. A teďka nikdo se tam moc nedívejte, ale my mu budeme pomáhat, jo? Pojď, už můžeš. Ada to najde. Tak, počkej, a ty mu nerať. Jseš Adam, jo? Hele, Adame, tady je někde ten panáč schovaný a my ti budeme pomáhat tím, že když se budeš blížit k tomu panáčkovi, tak my budeme zpívat silněji, hlasitěji. A když se budeš vzdalovat, tak my budeme zeslabovat to zpívání, jo? A ty se podle toho budeš řídit, můžeš tady všude hledat, kde by tak mohl být, jo? Nespěchej a všechno si to projdi. A nikdo mu nenapovídej. Prší, jen se koníčky pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka prší, jen se leje, koníčky pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Pojedeme na luka, až kukačka zakuká. On může být schovaný, on nemusí být vidět, víš, on může být zahrabaný. Prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Oh! Výborně! Počkej. Tak jo. Hele, tak počkej, nevím, kdo to má? Ona se hlásila, ty to schováš a ty budeš hledat, jo? Běž si za dveře na chvilku, ostatní pojď zase do kolečka. No, uvidíme. Pak ještě jeden a už to. Pojďte do kolečka teďka. Pojďte do kolečka. Pojďte do kolečka. Do kolečka a ty to někde schovej tak, aby to nebylo tam, ne, někde, aby to bylo tady, po ruce. No. Hele, počkej, víš co? Já vím kam, třeba tam. Tam ne, můžeme. Jo. Ne, ještě ne. Tak, je to jasný? Dobrý. No. Tak, pojďte. Do kolečka. Tak, jedeme. Ale jedeme. Pojďte kolečko a zpíváme. Holka, modrohoka, nese dávej potoka. Holka, modrohoka, nese dávej tam. Potoce se voda točí, doběhne tvoje oči. Holka, modrohoka, nese dávej tam. Nese dávej potoka. Holka, modrohoka, potoce je a strmánek, zatáhat je zacoupánek. Holka, modrohoka, vysedávej tam. Však to vysyp, jestli potřebuješ, tak to můžeš vysypat celý. A holka, modrohoka, vysedávej tam.